Společnost Premium Gastro se zúčastnila veletrhu For Gastro and Hotel, který probíhal od 10. do 13. října v pražských Letňanech. Ve svém stánku představila prémiové produkty z celého světa. U nás na stánku máme jednak rozpálenou pec X-Oven, což je vlastně nejefektivnější pec na dřevěný uhlí na trhu. A dále vlastně jsme se sem přivezli několik novinek a vlastně průřez produktovým portfoliem. Ty novinky jsou jaký třeba? Novinka, jedna z novinek, co tady máme, vlastně je například Figio s platinovým dekorem, což je úžasná záležitost, protože to je drahý kov. Máme tady nábytek, který vlastně židle, stolky, máme tady několik novinek od Crucial Detailu a v podstatě dá se říct, že od spousty značek jsme zde pozbírali takové průřezy toho, co nás zaujalo. Plus máme jednu technologickou novinku, což je vlastně nahrazení klasických šafrgilů plynovými kartridži, kde je provoz o třetinu levnější. Návštěvníci mohli také ochutnat kulinářské speciality z dílny Jiřího Rachového, šéfkuchaře pražského Výčepu. V rámci veletrhu probíhala také soutěž Kuchař roku. O jejím výsledku se dozvíte více v naší další reportáži.